Děkuji, určitě. Dobrý večer. Děkuji, určitě. Dobrý večer. Děkuji, určitě. Jako leze mě na nervy byrokracie, to nám všem, všichni víme, že to je někdy nesnesitelný. Jako chápu, že určitá míra toho pořádku musí být v rámci styku se státem a podobně, ale ta byrokracie je jaksi brutální a čtu i o tom, že to dusí ekonomiku a tak dále. A teď si všimněte, já nevím, jestli jste to zaznamenali, co se děje v rámci postupu všech bank, kdy oni mají ten argument, že to je proti praní špinavých peněz a proti korupci a tak dále. Takže od určitý částky, nevím od jaký, ale není to ani moc vysoká částka, když posíláte peníze, tak se ptají, co to je za peníze, kde si je viděl, na co je máš, proč je tam posíláš, co za to budeš mít, kolik vydělává tvoje žena. Jako je to drzí ještě ke všemu, protože jako by se tam vytratila ta prezumpce neviny, že já prostě vydělávám, mám peníze a máte-li důkaz, že jsem gauner, tak řekněte, my tě budeme vyslíchat a vyšetřovat, kde jsi ty peníze vzal. Ne, to u každé položky, která přesáhne, já nevím, kolik tisíc, tak přijde tenhle dotazník a formulář. A vrchol toho, že teda to je proti praní špinavých peněz, kdybyste chtěli, já vám po pořadu řeknu, jak to vyprat, a banka o tom nebude vědět. Ale vrchol toho je, já chtěl využít takový ty služby, jak nabízí banka, že vám to převede jeden účet k sobě. Jsem řekl, tak mě to tam zrušte a převeďte to k sobě. Začne mě chodit takový ty maily, jejda, už to děláme a pracujeme na tom a peníze jsou na cestě a brzy to přijde a budeš se mít dobře, protože budeš v naší bance. A furt to chodil, jenom ty prachy nepřišly. A když to začalo být dlouhou dobu, tak jsem říkal, už jsou tady ty peníze, oni říkají, tady nejsou, protože ta banka je pořád není schopná odeslat. Tak jsem šel se zeptat do té banky, oni říkají, tady už je nemáte. Takže tam už nebyli a tam nebyli ještě. Takže jsem přišel o ty peníze na určitou dobu. Pak se ukázalo, že to je proto, že já se musím osobně dostavit do té banky, z který jsem to odesílal, podepsat. To mi ale nikdo neřekl. Na to jsem přišel svojí investigací, protože řekli to bylo, protože jste si to objednal na internetu a to musíte osobně podepsat. Tak jsem to osobně podepsal, převáděl jsem to z banky na Příkopech do banky, která byla na Národní třídě. Ty peníze teda přešly po mým podpisu a jim přišlo, co to je za peníze, odkud přišly, proč jsem je poslal, jak si k ním přišel, jak si je vydělal. To šlo o 200 metrů, dva baráky České banky a stal jsem se vrcholně podezřelým, co to dělám s prachama. To nejde, to se udusíme ve formulářích.